Právě se nacházíme v dopravní hale Národního technického muzea. V dopravní hale, v takzvané dopravní hale, je několik letadel, která jsou unikátní. Ale tím, které patří k největším skvostům, které tady máme, je originální letadlo inženýra Jana Kašpara, se kterým 13. května 1911 podnikl první dálkový přelet v historii české aviatiky. Když hovoříme o letadle inženýra Jana Kašpara, tak o něm mluvíme jako o letadle JK, neboli Jan Kašpar systém Blériot. Mnozí podotknou, že to je přece francouzský Blériot 11, ale ona to úplně tak pravda není. Protože kdyby letěl onoho 13. května 1911 inženýr Jan Kašpar na originálním francouzském Blériotu 11, tak by nikdy nedoletěl z Pardubic do Velké Chuchle, ale kvůli nedostatku paliva by musel přistát někde u Českého Brodu. Zatímco vzdálenost, kterou uletěl, je nějakých 121 nebo 123 kilometrů. Dolet originálního francouzského letadla Blériot 11 byl pouhých 80 kilometrů. Když hovoříme o cestovní rychlosti, jakou tehdy mohlo mít Kašparovo letadlo, tak uvažujeme maximálně o 80-90 km za hodinu. Svým způsobem to malinko odpovídá, protože my skoro přesně víme, že inženýr Jan Kašpar zlétl z pardubického cvičiště nebo letiště v 6 hodin 13 minut ráno a ve Velké Chuchli přistál někdy 7:45.